Vítám vás příznivci Aerostar Maniaka na dalším videu, kde se bude konat velká věc, teda jedna ze začátku velkých věcí, a to je teda oddělení motoru od převodovky a jeho ustavení na držák motoru. Mám trošku tuto v té garáži stísněné podmínky, takže to bude veselé. No, nebude. No, prostě jsem dám převodovku a půjdu dál odstrojovat motor, káblové svazky, vejfuky, nápravníci dám dole samozřejmě a dál budeme pokračovat. Takže zapínám časozběr, dobře se bavte. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. By thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Takže nápravnice je dole
motor je po velkým boji na stojaně, a protože docházelo ke konfliktu žirafy a stojanu, teda respektive těch nohou, takže jsem si musel pomoct heverem ještě. No a převodovka A4LD, už je taky na pongu. Tam jsem musel samozřejmě odpojit měnič od FlexPlate. A takže je to už JSUC na rozebírání. No, proč vlastně to rozebíráme? Tady ty ventil dekly netěsnějí a je vidět, že z toho teče volej na svody, že jo. Tady ta 5, jo, takže z toho jako masivně uniká volej. A celá idea to vyndat ven byla o tom, že jsem to dělal na autě, jo, s přístupem jak k penězům a nedokázal jsem vlastně, ono tam je ještě, jak je vidět, tak je tam ještě servisní otvor, taková kapotka polstrovaná zevnitř pod palubkou, takže se dá dostat třeba sem na ty zadní šrouby, když to mělo ještě kdysi rozdělovač, třeba 3 litr ho má, co má táta, tak tady je rozdělovač, takže na něj se dalo z pohodlí jezdce došáhnout a štelovat třeba předstih, jo. No a vlastně to samé je to i tady na té straně, tady je to ještě víc, jo. Další věc, tak jsou svody, ty foukají, je to způsobený samozřejmě i možná tím volejem, vyššíma teplotama, já nevím čím, ale hlavně primárně to začalo foukat, když se mi zacpal katalyzátor, tak to prostě postřílelo. Tak jsem udělal jedny, jen tak pro představu, jedny přes podběh, takhle, jo, takhle přes tuhletu dírku nad ramenem, který samozřejmě bylo vyklopený nahoru, tak to trvalo 2 dny, jo, vyšroubovat to malinkou, golou, čtvrtinkovou, po půl otáčce některé šrouby, jo, prostě se strašným přístupem, očistit to, že jo, samozřejmě zapečený těsnění, jo, s nataženýma rukama přes prostě úplně příšerný přístup. No, bylo to prostě tak, že to bylo fakt očistec. Tady ještě je vidět moře silikonu, protože další věc, která prostě je velmi problematická, kdy vlastně člověk má natažený ruce a usazuje vlastně ten manifold, to sání mezi hlavy, jo, který je pod ventilklama ještě přikrytý, tak je velmi ten balans a to rovnoměrný dotažený docela problém dosáhnout. Má to 6-8 šroubů, tyhle ty štifty to jsou, s těma X-kovejma štiftama, tak i to je prostě celkem záhul to tam nějak dostat. No a zjistil jsem, že to prostě tady v těch prostorech, kde se to dotýká vlastně bloku, tak to nesedí dobře, jo, to těsnění je v jednom kuse, který těsní vodu tady v těch místech, těsní kanály se vzduchem a těsní to samozřejmě dole olej, protože pod tím vlastně probíhá tady takto vačka, je to OHVčko, tady jsou takto, to pak uvidíme, jo, a vlastně voda v tom je tady v tomto prostoru, kde je vlastně housing na termostat, jo, a vývody, čidla, teploty, jo, a takže tohleto, když jsem to prostě zle usadil, tak jsem vlastně to musel dát dolů a mně se to těsnění roztrhlo. Takže jsem v zoufalství, protože to těsnění není dostupný do 2 hodin nebo 2 dnů, tak jsem vystříhal z silikonového plátu takový tvary, který jsem tam vlastně uložil a ono to těsní, jakože vodu to utěsnilo, no a vlastně tady jsou ty šrouby, které držej
který drží to sání k hlavám, nebo k bloku vlastně, jo, i tady a tak. No a tohleto vlastně to drží rail, nebo lištu s palivem, který vlastně, pod kterýma jsou stříkovače, jo, nepřímý střík, jo, 6 stříkovačů, benzín do toho jde. K tomu je na autě přístup k penězům, jo, tady je regulátor tlaku paliva, jo, no, takže z toho teď následně budu sundávat tenhle kabelový svazek, ventil dekli dolů, palivovou lištu, stříkovače dolů, to sání dolů, nebo ten Včkovej, no, pumpu jsem dělal, ta je nová, jo. Co ještě budu dělat, no, teď na to moc není vidět, ale je, jo, tady prostě spousta voleje, takže znova budu přetěsňovat vlastně vanu, budu přetěsňovat přední kuféra, jo, na řemenici a na klice, no a samozřejmě ty svody, no a těsně pod hlavama už jsou udělaný, jo, takže a jsou tam ajuzy. Dospěl jsem prostě k tomu, že musím koupit v podstatě evropskou produkci od Ajuzy, kde byla značka kvality pro rok 2022. No a to znamenalo, že to není nic starého, protože má podezření, že z amerických skladů Felpro a Elring a tyhle, že to prostě je nějaká dost dlouhá uloženka, jo, absolutně nezjistitelný při nákupu, jak je to starý, odkud to pochází a tak dále, jo, ale pro evropskou produkci vlastně Ajuza začala dělat i štefty, jo, i štefty na hlavy, i celou sadu pro motor, protože tenhle motor, tenhle 4 litr OHVčkovej je shodný s Explorerem, s Rangerem a možná ještě Mazda, to jsou takový pick-upy, který měli nějaký kamarádčov s Fordem, takže měli ten motor a pak samozřejmě pro Explorery, který mají 115 nebo 117 kW a potom už to byly OHC, takže to už mělo vlastně hlavy, který byly vysoký a už se do tohohle nevešly. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
No, takže sundali jsme všechny káblové svazky. Teď vlastně sundám ventilekly. Oni držej. No a aby to nebylo takový jenom nudný časozběr, tak tomu budu dávat nějaký moudra. Takže až najdu ten správný nástroj, kterým se mi podaří to odlepit. No krásně to nedrželo, jo. To je těsnění permadry a samozřejmě, že v rámci vyšilování nad tím, proč to netěsní, tak to, na tomhle to drží velmi dobře, na tomhle hliníku blbě a na té hlavě ještě hůř. No. Protože tohle už je mnou reparovaný, generálkovaný. Ten ventil dekl kladívkovou barvou natřenej. No a má to teda 6 a 6 ventilů, to znamená 12 ventil, že to je, a no, ten spodek u toho tepla drží pěkně teda. No, takže těsnění mám samozřejmě nový. No, ten spodek, to bylo jasný, to protykalo, jo, protože vlastně sběrnej kanál, kterým to jde zpátky, tak jsou tu u těch ventilových tyček. No a ještě někde tady by měly být, no nevím, no kufera jsem samozřejmě měnil na ventilech a takže můžeme povolit. No, to se není, moc to dotažený není, ačkoliv to je 13, tam je šteft vodící, ačkoliv všechno bylo dotažený na Newtonmetr spec, jak by řekl Tomáš z naša garáž. A teda, že jo, máme nějakou 13. Tak prostě po čase dojde k takovému nějakému kůlehe. No, teď už budu potřebovat pajcer alias páčidlo. A tuto na to soudruzi vymysleli takovou, no, tady jak jsem to zalepil, no ale vpředu to krásně můžeme podebrat. No, tohle jsem přilepil vážně důkladně, že jo. Ještě ze zadu. Jakože tenhle ten středový díl, protože těsnil, jsem úplně tak urgentně dělat nemusel, jo. Ale věděl jsem, že to prostě není dokonale udělaný, ale člověče, s tímhletím silikonem, co jsem tam dal, ten plát silikonu, jak jsem o tom už mluvil, tak to drželo úplně parádně, jo. Co vypadlo? Vojnice. No. Takže tady to krásně vidět, že tohle jsem vlastně vyráběl. To originál těsnění jsem vlastně zastříhnul a podle těch zbytků tam toho jsem tohleto vlastně vyrobil, jo, ze silikonu. No, samozřejmě vytlačený silikon. Nevěřil jsem
hlavně teda, že aby se to tam udrželo. No nechal jsem na to v ruce, když jsem to dělal na autě, že jo. No a takže takovýhle mezikusy jsou tam vyrobené, to už jsem utrhl, no. No a pak na to přijde nový těsnění, to samozřejmě udělám výstavku, co všechno a samozřejmě jaký rozpočet, jaký ceny. No takže tenhle ten díl, to dotěsnit je prostě problém, i když to se mi naposledy povedlo, evidentně dobře, nicméně tyhle plochy tam jakože dělají neplechu na tom plechu a tady vlastně je soutěsnění hlav válců. Kromě jiného jsou na tom obě dvě hlavy nový. Jo, některý vahadla, tohle je nový, protože jsem nějak neprošel na emisích, no a nějak to jako kouřilo a žralo vodu a já nevím co a pak se mi rozbila převodovka, přestala řadit, takže na poslední nějaký kvalt jsem dokázal dojet do garáže a tam jsem poněkud zjistil, že mám zaklepaný ventil. Myslím, že jeden z těch vejfukovej, jo. Jak jsem už zmiňoval určitě, jezdí to i na plyn, na LPGčko, i když teda samozřejmě mám tu znalost o tom, že i když se teda tohleto auto měří na volnoběh, ty emise, jako třeba je to NCAT, tak i tak to trošku prostě je bohatší, než by mělo být, což teda podle mě je lepší, než aby to bylo chudý, protože jak se ví, že chudá směs má vyšší teplotu hoření, jo, z určitých příčin je tam hodně vzduchu, je tam málo paliva a to znamená, že prostě trpí ventily, že jo, které nejsou na LPGčku dělaný. Tady jsou vidět zdvihátka, tady pod tím vlastně vede vačkový hřídel, který poháněl kdysi, tuhle je jenom zátka, i rozdělovač, nicméně pohání vlastně podobně jako na mnoha autech. V tomhle je vlastně ložisko, je tam odzubený převod a pohání, je do toho zasunutá tyčka, která pohání olejový čerpadlo. To si pak ukážeme, když budu dělat tu vanu. Takže vlastně tohle to očistím, jo. No, tohle pěkně to tam napečený. Vlastně ten materiál z toho těsnění, který teda zrovna nebyl dobrý, bylo to nějaký Felpro, jo, takže je vidět, že ten červený ten nějaký materiál, tohleto, co vlastně bylo nanesený na ten klingerit, no asi takový nějaký klingerit, tak se prostě takhle se mi to přesně přelepilo vlastně tady na to, když jsem to sundal, potřeboval jsem to znova usadit, oni na to jsou takový gumový, takový profilový těsnění, který přesně sedí tady na tyhle dvě SK, jo, a nesedělo to dobře, takže jsem musel dát dolů a všechno to bylo takhle nalepený, dotrhaný, vlastně ta část toho těsnění, takže jsem to musel nouzově takhle vyřešit a vyřešil jsem to dobře, no, takže co můžu dělat dál teď je, že sundám svody, nevím, jestli to tam bude vidět,
z boku, ale můžu trošičku motorem otočit. Když už to mám teda na novým držáku motorový. A doufám, že mi to z toho premiérově nespadne. Musím trošku posunout stativ. Aha. Tak mi to nespadne, protože jsem tam dal na ukotvení šrouby, které drží jinak alternátora nebo alternátor anebo klimakompresor. No, tohle vám řeknu, že takovýhle přístup je úplná paráda. No, podívejte, jak je to povolený. Vlastně ty těsnění se úplně rozsypaly tím, jak v tom hořel i ten olej a jak se to vyfoukalo vysokým přetlakem. No, takže tady je krásně vidět, jak je to fouknutý. Jo. No, tohle těsnění, to jsem koupil ve Velimi. Jo, takhle úplně zničený, vyfoukaný ven. Jako pláty, z kterých tam oni dělají na zakázku různý těsnění ve větších sériích, teda jo, Škodovky, ne, teď přesně jak se ta firma jmenuje, nicméně byli velmi ochotní i když neměli otevřeno, tak tam prostě chlap přijel, vybrali jsme prostě a za velmi dobrou cenu mezi Vánocema nebo před Vánocema nějak, jo, protože jsem s ním přijel za rodičema a prostě to už bylo neúnosný, jak to z toho lítalo. Aha, už mi z toho zase něco teče do hajzlu. Ach jo. No takže to zkusíme takhle. Krásný. Ty šrouby tam jsou úplně výborný. No a tohle teď pokapalo, no ale jako nevěřím vlastně očím, že je to takhle povolený. To vypadá, jak kdybych si to připravil před natáčením, ale není to tak. Takže no, vážení přátelé, stává se to i mně. Nemůžu najít 10 ořech. Jo, to je prostě věčný boj. A teda může si za to. No a tady ten šroub dokonce chybí. Jo. Ne, to je z čeho šroub? Jo, to je z toho sání. Takže se můžu pak divit, že mi to fouká. No. Takže takhle to vypadá i tady, ale tady už jsem dělal jsem jednu stranu, pak jsem dělal druhou stranu, protože jsem samozřejmě netušil, čím to je. A když jsem teda zjistil, že to je katalyzátorem, protože to prasklo i v no tohle je taky rozpadlý. Tohle jsou originál, to jsou ajuzácky, jo. Ty vypadají o poznání líp, i když tohle taky vyfouklo. No ale použít lepidlo na závity, nevím, tady v těch výfukových kanálech. No. Takže to máme dole a vlastně ještě sundám držáky motoru.
abych mohl ten motor umýt. Ono to stejně není vidět, ale aspoň budu moct pak po nějakém čase, po montáži nových těsnění a komponentů mít přehled o tom, jestli to teče a nebo neteče. A tuhle páku to musím nějaký řešit, abych ji nemusel furt někam odkládat a překládat a tak. No tohle je božská věc. A samozřejmě to vyteče tam, kde nemám misku. Jo, ty Murphyho zákony fungujou skvěle. Tohle ne. Jako mám takové zálusky i tyhle ty držáky motoru nechat opískovat. No a jo, oko vidí. 19, 17, 18, že jo. 16, 18. Pak se skrývá. A nic. Použijeme nechovanou. To je držák kabelu startovacího. No a tohle vypadá na 15. No a budeme pokračovat další. No je 13 to ale nebude. Jo, je to. Mátla ta závitnice, co z toho teď trčí. No, takže tohle máme už holý. Pak to budu muset nějak vymyslet, jak to převrátím. Musím si dát kratší tyhle šrouby, abych to dal bruchom hore. Tady mám takhle odkládací prostor na podložky, které tam vždy vydržej. Akorát, že si je nemůžu velmi často zase vyndávat. No a juj. No, ten šteft samozřejmě, který tam patří, ten musím dát na řetízek. No, takže takhle to je odholený během chvíli. Jo, na autě by to znamenalo den práce, tohleto. Den práce, 8 hodin, než bych sundal ventil dekly, než bych sundal svody, než bych sundal no prostě šílenství, jo, na tomhletom. No, ale když ho miluješ, není co řešit, takže se na vás. Takže pokračujeme dál, převrátím to a budu sundávat vanu, provedeme revizi, kouknu do kanálu, ještě mám záloh změřit komprese, jo, sice jsem si na to nevybral nejvhodnější chvíli, protože by na to bylo, aby to fungovalo jako by mělo, tak by to bylo nejlepší na autě, akorát, že měřit komprese na autě na motoru, který je potřeba vybírat i kvůli výměně svíček, tak to už je teda jakože velký challenge, jo. No, takže pokračujeme dál.
Takže jsem sundal i vanu. A pozorní si všimli, že tady v tom koši byla takovýhle klubko silikonu. Tak tenhle 4 litr a vůbec celkově nějaký větší práce. Na tom jsem dělal poprvé. Jo. Tady je vidět vlastně, jak je řešený to těsnění. Jo. Je to vlastně břid, který je směrem k motoru jednoduchý a směrem do vany je dvojitý. To už je krásně roztlačený, stvrdnutý a tak dále. Takže ten silikon tam v podstatě v některých místech vůbec nedrží. Je to kalamita, takže bylo na čase tohle dělat. A tady je vlastně takový vykousnutí na zadní a přední bufero, nebo uložení bufera. Jo. Což jsem taky měl dole, jo, ten domec. Vlastně a tady je bufero na klice zadní, jo, na setrvák. Tady to je vidět, že jsem mocně dotěsňoval pro jistotu prostě, jo, protože když jsem to rozebral, tak poprvé na autě, tak tam to taky chcelo. No a tady je předek, to teda není nějak dělený. Vlastně tam není ani ložisko, kdežto tohle ložisko je, jo, tady pod tím plechem. No, je to teda prostorová klika, není tady je vidět i mezi vojnicema, že není žádná, že nejsou na jednom čepu, jako bývají třeba na 8 válcích nebo tak, takže je to dost komplikovaná a klika s různýma vyvažovákama. Tady je vidět napínák, jo, rozvod řetězovej. No, tady je kluzák, to je vyměněný. Vypadá to, že i to napnutí, že tam ten zpětný ventil na tom napínáku, že funguje dobře. No, takže další práce bude vyčistit teda vanu, bude vyčistit a pořádně obrousit tyhle ty plochy. Jo, teď jsem to vzal jenom tak zběžně, abych si prohlídl tu dosedací plochu. No a pokračujeme dále s touhletou robotkou. No, takže motor máme připravený na přetěsnění. Všechny plochy jsou očistěný, opucovaný, odmastěný. Povindával jsem všechny svíčky. Všechny vypadají velice pěkně. Jo, na to, že to je plyňák. No, tahle je zamastěna zvenku, ale tahle jediná je trošičku nějaký saze, trošku. Tak mám takový nutkání tady kouknout na ty bufera, který jsem taky měnil, teda samozřejmě. Když byly nový hlavy, šly nový ventily, jo. A tyhle plochy jsem všechny opucoval, očistil, dosedací plochu na vanu, jo. Na ventil dekly, no a samozřejmě svody, opucovaný, ventil dekly, ty ještě asi obrousím na holej plech, aby tam, i když teda těsnění velice dobře drželo na tomhletom, na té kladívkové barvě. Pak samozřejmě vana, tam má takovýhle labirint. No a pak sání, který vlastně je i současně, jsou tam porty na střiky. No a co dál? Tady je ještě takovýhle adaptér uhlovej na filtr, takže ten taky jdu přegumičkovávat. Jo, takovýhle okroužky tam jsou. Samozřejmě napodobuje to vlastně filtr, aby nebyl z boku, protože to je dost velký
filtr, takže aby se k němu mohlo ze spoda pěkně. No a tady už jsou vidět sady těsnění, kde vlastně to je navrch motoru, jo, komplet, ventil dekly, hlavy, který teda na tomhle motoru nebudu dělat, a všechny dostupné komponenty, a tohle je teda jediný, co jde sehnat, je Victor Reins od teda na vanu, která má takovýhle, to ještě musím dočistit, odmastit, protože ta byla zasilikonovaná, že strach. No, to jsem mladý babej. No, tady mám ještě další separátní na svody od Ayuzy. Jo, a tady jsou Gufera. Tato sada, to jsem koupil jako dostupnou, je na spodek motoru. Je tam teda prsa, respektive kryt rozvodu, je tam pumpa vodní, jsou tam Gufera, ještě tohle je na filtr, tak to nebudu se kupovat, super, asi zřejmě. No a ta vana, tak tady je krásně vidět rozdíl, že má rozdílný vlastně profil toho těsnění, že tam vlastně není už asi drážka. To mám vlastně na motoru, který tady je skrytej, který jsem vyndal z 96. Oni to tady i píšou, že 95 až 96, kdy se ještě do 97. se vyráběly, jo, Fordy Aerostary. Tam ještě bych takovej příběh řekl, že vlastně měli v Aerostary přestat vyrábět v roce 94 a od 95. Měla naběhnout výroba Fordu Windstar, což už byla samozřejmě úplně jiná koncepce, přední náhon a motor napříč, 3 litr nebo 3.8. A 3 litr to sdílelo, respektive převzalo z Aerostaru, no a to byl Vulcan a tohle to je ten motor Colon. Ale na základě četných žádostí dealerů a zákazníků, kteří prostě potřebovali minivan nebo van s klasickou koncepcí, tak Ford se rozhodl vyrábět ještě další 3 nebo vlastně skoro 4 roky vyráběl dál, a to si představte souběžně na jedné lince Forda Aerostara a Forda Windstara. Jo, to bylo velice zajímavý, ale Windstar prostě zařval na tom, že vlastně nebyla možnost tam integrovat airbag na spolujezdce, že byly samozřejmě zvýšený standardy, to už bylo vlastně, koncepce už byla více než 10 let stará, takže se tam tohle už prostě nebylo možné dál vyrábět bez zásadní změny designu palubní desky, protože tam, kde je vlastně spolujezdcův kastlík, ten je teda i tak dost malej, tak tam je i topení, který vlastně zasahuje z motorového prostoru. Tady je teda výměník je vevnitř a tady je vlastně fukár. Jo? Takže je to vlastně dost natěsno, samozřejmě vychází to z designu, takže vlastně tam by byla nutná veliká rekonstrukce a nový design palubní desky, i když tohle třeba už je taky redesign s faceliftem vlastně těch rámečků, o kterým už jsem mluvil, tak vlastně přišla Obla palubní deska, jinak předtím do prostřihu byla taková hranatější, jo? Byla to taková dost old school a další věc, co bylo, že vlastně tady na tom místě, kde je teď jenom takový plastový dekel a držák na nápoje, tak byla šaltrpáka, jo, volič teda převodovky. A nebo teda manuál, jo, když to mělo těch pár vzácných kusů, které se vlastně dochovaly, a takže vlastně důvod, proč vlastně přestali vyrábět Aerostar, co jsem se teda dočet, bylo, že to nemělo airbag spolujezdce. Jo, vlastně ta bezpečnost už byla v kurzu v těch letech 90.
jo, a Aerostar vlastně už v tomto byl jako zastaralý, má airbag jenom pro řidiče. No a co dál? Takže jdu začít vybalovat těsnění, k tomu ještě taky něco povím a můžu začít jako montovat to, no.